Takže vítejte v areálu Novohradeckých vodojemů. Tady vodojemy na Novém Hradci Králové jsou vlastně takovým srdcem nejen vodovodu Hradec Králové, ale vlastně celé vodárenské soustavy východní Čechy. Tady je totiž možnost uskladnit až 48,5 tisíce metrů krychlových vody, což je neuvěřitelné množství. Je to v podstatě zásoba, řekněme, na den a půl, možná až dva dny pro celou královéhradeckou aglomeraci, kterou zásobujeme, což je asi 155 tisíc lidí. Tady v těch vodojemech se vlastně stéká voda, jak přicházející vlastně od náchoda, od Dobrušky z pánve Litá, kde vlastně přebíráme část vody z Vaku Náchod přes vodojem Vysokov a pak dále Bohuslavice nadmetují. Dále potom teda podzemní zdroje v pánvi Litá, které tvoří řekněme tak 50% vody pro Hradec, pak úpravna pitné vody Orlice, která je vlastně na Slezském předměstí a vyrábí vodu z Orlice. A tam ten poslední vodojem vzadu je zase propojen s vodojemem Kunětická hora, který patří Vaku Pardubice. A ta propojka Nový Hradec Králové Kunětická hora je obousměrná. Takže my si dokonce umíme posílat vodu z Hradce do Pardubic a z Pardubic do Hradce, jak je to zrovna potřeba. A zase Pardubicko je napojeno na Vak Chrudim, který má další zdroje, takže skutečně když to přeženu, tady v tom vodojemu můžou být nějaké molekuly až z úpravny pitné vody Monaco, která stojí nedaleko Slatiňan. A to je vlastně voda pocházející vlastně z přehradní nádrže Seč, ale zároveň je tady voda z teplicko-držbařských skal, která vlastně přitekla z Vaku Náchod. Takže to propojení tady na východě Čech, který máme v té vodárenské soustavě, je opravdu úžasný a dává i nám sílu v případě, že třeba nějaký zdroj je poškozený suchem nebo nedej bože nějakou kontaminací a podobně, protože si umíme takhle pomoct. A ty novohradecké vodojemy jsou opravdu srdce, protože je to největší zásobárna v téhleté oblasti. Ty vodojemy rostly postupně, jak rostla potřeba Hradce. Jsou tady celkem tři. Tamhle za námi je takzvaný čtyřlístek. Jsou to čtyři kruhové vodojemy o 2,5 tisících metrech krychlových. Ty byly vlastně vytvořeny v roce 1963 společně s tou úpravnou na Slezském předměstí. A jak rostla potřeba vody v Hradci, tak se stavěly další. Takže tamhle pak jsou další dvě desetitisícové obdelníky nebo kvádry na vodu. Říkáme tomu stará desetitisícovka, nová desetitisícovka. No a nejmladší vodojem na něm právě stojíme a za chvilku půjdeme dovnitř. Říkáme mu Gigant, protože je největší, má 18,5 tisíce metrů krychlových a byl dokončen až v roce 1999 při napojování na tu vodárenskou soustavu. Teď máme možnost se podívat dovnitř do vodojemu, kde běžně je nějakých 3,5 metru, 4 metry vody, a to proto, že ty vodojemy se vlastně periodicky míjí. Jednou ročně se ten vodojem musí celý umýt. A vlastně my toho využíváme a jednou za nějaké 2-3 roky umožníme veřejnosti vlastně se podívat do toho místa, kde normálně stojí voda, vlastně, kterou pijí. Ten vodojem funguje vlastně jako taková vyrovnávací zásobárna vody. Je potřeba si uvědomit, že my vodu vyrábíme stále stejně, zhruba 220 litrů vteřinových, což znamená třeba pro zajímavost, že tento vodojem by se naplnil zhruba za 24 hodin, ale vzhledem k tomu, že samozřejmě občané v Hradci Králové vodu také pijí, tak po tomto čištění spíše budeme ten vodojem plnit několik dní, řekněme 3-4, možná 5 dní. Co je určitě zajímavé, je to, že vlastně ta hladina vody v těch vodojemech není stále stejná. To je jejich hlavní funkce. To znamená, že třeba v neděli večer všichni přijedou z chat, chalup, dají prát pračku a odběr vody třeba stoupne až na 400 litrů vteřinových. To znamená téměř na dvojnásobek, než vyrábíme. Oproti tomu ve 3, ve 4 ráno je odběr třeba 40 litrů vteřinových. A takže ten vodojem se v neděli večer vyprazňuje a potom v pondělí ve 4 ráno se opět doplňuje, tak aby zase v pondělí ráno na ranní čištění zubů, když to přeženu, byl plný a zase ta hladina mohla začít klesat. No, uvnitř jsme pak viděli několik druhů nerezových potrubí. Každý vodojem má potrubí nátokové, potrubí odtokové do sítě, bezpečnostní přepad, no a také vlastně potrubí kalové na čištění, když se právě myje, tak jak jsme to viděli dneska. Hradec!